Yeah, we going in again, this is that intrusion. Spending like we got them. Yeah, we going in again, this is that intrusion. Spending like we got them ends, this is that conclusion. You should bring your friend again, I find that shit amusing. Take a shot, you see it, now you don't, that's the illusion. Yeah, I'm packing clubs, best believe I'm on my caddy flow. I guess that is apparent, even your mom and your daddy know that I put on that dope show. Show them just what man's about, and they Takže čau lidi, my jsme Vipers a tímhle videem vás zveme, úplně všechny vás zveme na jam, který se bude konat dne ve čtvrtek 29.6. Je to sraz je na Masarykově náměstí v Pelhřimově u Kašty, že všichni tam, kdo chce tam přijít. Pokud byste nemohli, tak budeme pořádat další jamy, tak se nebojte. Mayday 19, moc ti děkujeme, A cringe borci, cringe borci, jak by nás tady ten nápad Oni si s námi chtěli zastákat, prostě, že jo, tak natočíme rovnou pro všechny, aby se všichni užili. A Petr je tamhle, ono mu teče krev. Petr tam sedí, protože mu teče krev. Abyste věděli, že proč tady není, tak máte info. A to je všechno? No, jenom ještě chci upřesnit jednu věc. A to, že na YouTube už jsme poslední dobou hrozně moc aktivní, protože očekávajte do týdne vždycky 1 až 2 videa. To bude prostě, my teď jsme poslední dobou vydali skoro 2 videa, no, tak 3 videa po sobě. Obden. O prázdninách jsme nebudeme mít moc čas, protože Honza jede jakoby na prázdniny na Moravu, jo? Ale nebudeme mít moc čas točit. No, prostě nebudou celý dohromady, takže... Očekávejte nějaký videa, který budou, nebudeme tam všichni, ale když až bude zase nějaký nový rok prostě, tak očekávejte hype na a nezlobte se, když přes prázdní nebudeme moc natáčet. Jo, a jenom ještě taková ne moc důležitá věc, ale jenom na tom náměstí bude probíhat autogramiáda, nebo jako já vím, že těch fanoušků asi nebude moc, ale prostě dáváme podpisy, můžete si s námi udělat tady fotku, všechno je zdarma úplně. Jo. A rozkáčeme všechno. Úplně všechno, celý Pelhřimov. Jestli chcete něco naučit, naučíme vás. Takže, zapomněli jsme vám říct, do kolika to bude. Bude to takže, do 6. Ne, to prostě od 15:00 do 19:00, OK? A pokud ve čtvrtek dne 29.6. bude pršet, tak se koukněte na naše Instagramy, ty dáme do popisku. Kde to řekneme, že bude nějaký další. Jo. No, kdyby začalo pršet, tak tam upřesníme zase jakoby ten den, že jo. Takže pokud nemáte Instagram, tak jakoby vám doporučuji si ho stáhnout. Nenutím vás k tomu, ale jenom pro informace. A pak, když tak můžeme udělat nějaký další video. Jo. Tímto s váma lecíme. Ajza Petra. A už s váma tým Vipers! That's because I'm branching out. Gotta keep it moving. Sorry, baby, I don't like to wait. I'm hungry and I'm driven. Can you please get me your license plate? Girl be feeling it, they killing it. I see them dead chicks. Got that money, they stick to you. Yeah, I guess that bread sticks.